za infekci, tohle to jsem v životě neviděl. Smrtící epidemie. To mám jako do žádanky napsat podezření na mor. Nechtěné překvapení. Ingra mi to říkal, že se připravuje svatba. Já jsem jenom chtěl všechno připravit a zorganizovat. A lékařský trojúhelník. Co naše nová posila z Prahy? Ne, vyžádlím jsem úplně v pohodě. Úplně blbce si ze mě udělala, především. Mě úplně leze krkem, jak jsi s tím rázový hotový. Perfektní. Vy byste se teda rád vrátil sem k nám na urgent. Modrý kód. Premiérový díl v pondělí večer.